Vítám vás u pokračování konference Praha udržitelná, aktuální výzvy a trendy, kterou pořádá nezisková organizace Arnika. Právě začínáme druhý blok, ve kterém se budeme věnovat principům tvorby udržitelných měst. Přednášejícími v tomto panelu jsou architektka a urbanistka Ladislava Fialka Sobková. Pardon, dobrý den. Dobrý den, zapnu si ještě mikrofon. Tak. Druhou hostkou bude krajinářská architektka Lidia Šušlíková. Dobrý den. A posledním hostem a přednášejícím bude architekt a projektový manažer Marek Kundrata. Já jenom zopakuji, že ten blok bude probíhat... Pardon. Já jenom zopakuji, že ten blok bude probíhat tak, že nejdřív si poslechneme všechny tři prezentace a pak bude následovat krátká diskuze. A velmi přivítáme, když budete klást našim hostům a hostkám dotazy a můžete tak učinit na Facebooku v komentářích anebo tady na Zoomu v chatu. A já už bych teď tedy poprosila o první prezentaci Ladislavu Fialku Sobkovou, která se ve svém postgraduálním studiu na Fakultě architektury ČVUT věnuje využití dat mobilních aplikací jako informačního zdroje o mobilitě a životě ve městě. Takže já bych poprosila o slovo právě paní Ladislavu Fialku Sobkovou. Dobře, doufám, že vidíte všichni prezentaci. Je to v pořádku? Jo, ano, vidíme. Dobře. Tak já bych ráda se dneska ve své dnešní prezentaci věnovala veřejnému prostoru ve městech, a to z hlediska pěšího pohybu a fyzické aktivity v nich, protože často se o veřejném prostoru bavíme ve smyslu urbanismu, architektury, možná také řešíme jeho dopravní stránku, ale co se řeší občas, také politici řeší výšku investice do veřejného prostoru, údržbu, ale já bych ještě rozšířila tady tuto debatu o jeden aspekt, a to je dopad zdravotního aspektu chůze a aktivního pohybu pro města, jeho vyčíslení a práci s ním. Veřejný prostor měst je platformou pro setkávání, pro interakci sociální, buď už aktivní nebo pasivní, ale vždycky je důležité, aby v něm probíhal právě ten aktivní pohyb, aby tam lidé chodili, jezdili na kole, běhali, protože to je právě to, ta krev, která koluje v žilách města. Co se ale v současné době děje, je to, že probíhá pandemie neaktivity. WHO doporučuje fyzickou aktivitu 10 000 kroků denně, anebo penzum podobné aerobní fyzické aktivity, jsou tam alternativy. Ale děje se to, že od roku 2009 do roku 2012 se procento neaktivní populace celosvětově zvýšilo z 17 na 31%. Je to globální trend, není to jenom český trend, ale právě WHO varuje před tady tímto aspektem, který v sobě skrývá ještě další negativa. Pojďme se tady podívat na česká čísla. Pardon. Vidíme, že 66% populace v České republice je fyzicky aktivní, ale mezi dětmi a mezi adolescenty tady tato proporce je jenom 20%. Dokonce jenom 15% mezi dívkami. Vidíme také, že od roku 2012 do roku 2014 se procento obezity dospělých zvýšilo o 5%. Pokud aktivitu české populace srovnáváme s průměrem Evropské unie, tak z dat Evropské komise vyplývá, že právě fyzická aktivita a obezita jsou jedním z rizikových faktorů, které shledává pro českou populaci, kromě teda kouření a opilství. A vidíme, že obezita dospělých je tady v tom červeném nejhorším pásmu a fyzická aktivita s fyzickou aktivitou také na tom nejsme v České republice nejlépe. Trendem mezi dětmi nebo mezi dospívající populací je volba pasivního typu dopravy do školy. Od roku 2006, kdy na většině trasy do školy volilo aktivní mod pohybu 74%,
Už v roce 2014 tento pokles prostě aktivity při cestě do školy je jenom na 53%, čili 21% snížení. Tady toto snížení se děje v celé Evropě, není to jenom český trend, ale v České republice je tento trend nejstrmější, tento sestupný trend nejstrmější. Když se podíváme na výskyt obezity, tak vidíme, že za posledních 12 let se dětská obezita zdvojnásobila, že každé páté dítě je obezní a obezita je velkým rizikovým faktorem pro vznik obezity v dospělosti. Jenom 27% dětí a dospívajících se věnuje aktivní hře na čerstvém vzduchu aspoň 2 hodiny denně. To jsou fakta o pohybu ve veřejném prostoru pro Českou republiku. Zdravotní dopady neaktivity mají také vliv na rozšíření kardiovaskulárních chorob. V České republice 50% žen a 43% mužů na kardiovaskulární choroby umírá, přičemž neaktivita anebo prostě snížená fyzická aktivita má také vliv na cukrovku anebo na výskyt stresu. Sedavé zaměstnání a snížená pohybová aktivita je také rizikovým faktorem pro vznik deprese. A chronická onemocnění a deprese patří mezi nejdůležitější faktory, které ovlivňují počet DALIS, což je počet let života z poznamenaných onemocnění. Pokud se podíváme na pozitivní dopady aktivního způsobu dopravy, vidíme, že z londýnských dat, že londýnské Department for Transport vypočítalo, že za každou 1 libru, kterou utratí veřejný rozpočet za chůzi nebo cyklistiku, se vrátí v dalších 13 liber do ekonomiky. A pokud budou všichni Londýňané jezdit o 20 minut déle na kole nebo se budou déle procházet podél Temže, tak za 25 let přijde do rozpočtu 1,7 bilionů liber. Dánská data zase ukazují, že za každý kilometr, který místo v autě ujedeme na kole, ušetří rozpočet 1 euro, což se rovná při objemu cyklistiky v Dánsku, to rovná 215 milionům euro. A ještě příjemným bonusem je snížení sick days o 1,1 milionu výskytů. Pokud se podíváme, co to dělá v České republice, dopady neaktivity vyčíslené, co se týká výdajů zdravotních pojišťoven, jsou 700 milionů korun, tvoří žádná celá 4% celkových výdajů českých zdravotních pojišťoven. Pokud se podíváme na hodnocení aktivit projektů a programů podle WHO, podle World Health Organization v České republice, tak vidíme, že splňujeme veškerá kritéria ve více odvětvích, ale pokulháváme v transportu a v územním plánování. A také vidíme, pokud se podíváme na to, jak lidé vnímají připravenost veřejného prostoru pro aktivity spojené pro fyzické aktivity, tak také zaostáváme z daty od Evropské unie. Městská struktura má vliv na pohybový pattern uživatel. Vidíme, že každá další hodina, kterou strávíme v autě dojížděním navíc, zvyšuje riziko obezity o 6% a každý kilometr, který denně ujdeme, který ujdeme na denní bázi, naopak snižuje riziko obezity o 4,8%. Investice do veřejného prostoru směrem k jeho aktivnějšímu využití jsou také velkým socioekonomickým rovnostářským počinem, protože 25% lidí kdy lidé mají nízký socioekonomický status, 25% dětí vůbec nesportuje. Když se podíváme do rodin s vysokým socioekonomickým statusem, tak vidíme, že jenom 5% dětí vůbec nesportuje. Je silná souvislost mezi mixem funkcí v území, mezi jeho pestrostí
a výskytem obezity. Je také samozřejmě prokázána spojitost, pokud je nabídka, pestrá nabídka a dostupnost, tak lidé jsou ochutnější více se v lokalitě pohybovat. A ještě také konektivita ulic, hustota té uliční sítě a jejich průsečíků je také motivátorem k aktivnímu dopravnímu chování. Teďka v tomto okamžiku nejde úplně posunout ta prezentace, zkusím takhle. Výzkum se s mými kolegy z katedry počítačů Fakulty elektrotechnické s Michalem Čertickým jsme dělali výzkum pražské mobility. Použili jsme proto data z agentového modelu multimodální mobility v Praze, který vychází z velké pestrosti dat, ať už sčítání lidu, anebo také z big dat, z dat od mobilních operátorů, kdy data jsou zpracovávána pomocí strojového učení a pomocí behaviorálních psychologických modelů do finální databáze, kdy každého občana nebo každého člověka reprezentuje jeden agent. Z této databáze jsme získali data 90 tisíc agentů, kteří by měli být v produktivním věku od 21 do 56 let a měli by denně dojíždět do práce pomocí MHD nebo by měli chodit pěšky. Výsledky studie jsou následující. Průměrné denní penzum chůze, které ujde průměrný Pražan, je 3106 metrů a 85,4% z toho této trasy jsou rutinní trasy a jenom 14,6 jsou trasy nerutinní. Požadavek VHO na 10 000 kroků denně splní 2,4% populace, 2% mužů a 2,7% žen a 2,7% mužů. Rozdíly jsou také v genderu. Ženy ujdou trasu kratší o 151 metrů a jsou téměř o 5% méně aktivnější než muži průměrně. Co si tady dokážeme teď? Tento výzkum byl základem pro to, abychom dokázali spočítat ekonomický dopad změny mobilitních návyků populace. Tady proto to můžeme použít nástroj, který vyvinulo WHO, Health Economic Assessment Tool, kdy změnu dopravních zvyklostí, to, že místo auta člověk pojede na kole nebo pěšky, anebo i naopak, pro tento nástroj spočítá jeho dopad do dopad změny fyzické aktivity a rizika nehody do úmrtnosti a také dokáže spočítat sociální náklady uhlíku, náklady na znečištění ovzduší a náklady na emise. Z našeho výzkumu víme, že průměrné denní penzum chůze v roce 2017 bylo 3106 metrů. Data z roku 2012 pro chůzi nemáme, proto jsme je nahradili změnou aktivity při dojíždění do školy, která se snižuje 2,61% ročně. Z dat TSK, z jejich dotazníků víme, že průměrná vzdálenost na osobu v roce 2017 průměrný Pražan ujede 188 kilometrů ročně, v roce 2012 to bylo víc o 10 kilometrů. Tady tyto data počítáme na, se týkají celé populace, takže počítáme tedy jejich dopad na celou aktivní populaci. Vidíme, že tady HEAT počítá s objemem exhalací, že počítá s úmrtností, že počítá s nehodovostí. Toto jsou informace, které tam lze zadat nebo které lze získat i prostřednictvím tohoto nástroje. A vidíme, že průměrná aktivita občana se snižuje o 5 minut na osobu a na den. Výsledkem toho je 47 předčasných úmrtí a úhrn za 5 let je 235 předčasných úmrtí. Emise uhlíku se zvýší o 6867 tun ekvivalentu CO2 ročně, což představuje výdaje pro českou ekonomiku, nebo což
což má dopady takové, že se to rovná ekvivalentu 407 milionů eur za 5 let. Tato změna pohybové aktivity z roku 2012 na rok 2017. Myslím, že tady tato data, která jsou sehnatelná, která jsou měřitelná, by měly být zohledňována v projektech a strategiích a při dalších rozhodnutích městské administrativy, aby investice do veřejného prostoru k směrem k jeho aktivitě, k směrem k jeho pojetí, tak aby byl příjemný a aby byl atraktivní pro pěší pohyb a cyklistiku. Veřejný prostor by měl vytvářet podmínky a zasahovat zhora tak, aby potom byl možný ten vzestup z dola, to zvýšení fyzické aktivity. Tak, děkuji vám za pozornost. A pokud by byly k tady tomuto nějaké dotazy, tak jsem tady potom budu v panelu, anebo je můžete napsat i na ten e-mail dole. Děkuji. Já moc děkuji za příspěvek. A hned přistoupíme k tomu druhému, který přednese architektka Lidia Šušlíková. A příspěvek se tentokrát bude týkat problematiky vody ve městě. Tak prosím, máte slovo. Děkuji. Tak. Dobrý deň, zdravím vás všetkých. Ja som krajinársky architekt, ktorý sa zhodou rôznych šťastných okolností stal súčasťou týmu, kde spolupracovalo 7 rôznych profesí a riešili sme otázku vody ve meste. Je to taká nová celkom v posledných rokoch rezonujúca téma, nová ako pre koho, myslela som tým širokú verejnosť. Ja si ešte, pardon, pustím nejaký časomerič, aby som vás náhodou nezdržala dlhšie. A výsledkom tohto multidisciplinárneho výsledka voda ve meste, ktorá je voľne stiahnutelná na nižšie uvedenom odkaze. Pre mnohých z vás, ktorí počúvate, to možno bude zaujímavá informácia, pokiaľ to ešte neviete. Tie ohlasy na tú metodiku boli veľmi dobré a ja vás v tejto prednáške zoznámim s tým, čo všetko sa v nej nachádza. Verím tomu, že aspoň nejaká téma vo vás bude rezonovať trošku dlhšie a bude to dôvodom preto, aby ste sa do tej metodiky pozreli, aby ste si ju stiahli a cieľom celého tohto počinu je, prosím, zdieľajte ju, užívajte ju a ja dúfam, že to nebude taký ten šuflíkový výtisk. Tá voda ve meste je v niektorých krajinách vnímaná úplne iným spôsobom, ako sme si zvykli ju vnímať u nás v Českej. Hovorím po slovensku, ale tak, po slovensku je to takisto i na Slovensku. Možno si myslím, že tá Česká republika je trošičku taká v tých víziách trošičku o málo krokov pred tým Slovenskom vpredu. A častokrát sa i mne ako architektovi, keď som začínala so svojou praxou, stávalo, že ja som si nevedela dosť dobre predstaviť, ako by takto, ako vidíte teraz na tom obrázku, mohlo fungovať námestie napríklad v historickom centre obce. Doteraz si myslím, že tie názory na to mesto sú hodne konzervatívne a že s vodou pracujeme predovšetkým tak, že ju posielame do tej spoločného systému úžasnej kanalizácie, ktorú sme za tie roky vybudovali a posielame ju preč z mesta. No to nejakú dobu to ten problém ako je riešilo, ale vzhľadom k tomu, že tie mesta naše sa rozrastajú a sú stále väčšie a väčšie, tak tá voda, ktorá sa spláchne a rýchlo z miest odtečie preč, tak spôsobuje kalamitu potoku trošku nižšie a tá kalamita potom
má rozmery oveľa väčšie, než by tomu tak bolo. Keby sme sa už na miestach správali trošku inak k tomu priestoru. A tieto dva obrázky sú zahraničné, ale vidíte, že je možné v tom verejnom priestore skutočne vytvárať i celkom ako veľmi netradične poňaté priestory, a to sa takisto dívate na námestie, ktoré vlastne pokrýva z veľkej časti vlastne ľuďmi vytvorený mokša. A ďalšia výhoda takýchto realizácií je tá, že vlastne pomáhajú odpovedať, alebo pomáhajú trošku tak znížiť dopady toho, čo nazývame efekt tepelného ostrova, pretože mestá, ktoré sú vystavané z betónu, kameňa a rôznych iných pevných teplo absorbujúcich a teplo sálajúcich materiálov, sa stávajú v tých letných obdobiach veľmi ako nepríjemné k žitiu. A vlastne všetci tí, ktorí adorovali také tie kamenné centrá mesta, akože je veľmi dôležité sa samozrejme na to pozerať i z pohľadu ochrany nejakých ako historických hodnot, tak začíname už uvažovať trošičku aj tak, ako tie mesta posunúť trošku viacej tým smerom, aby boli k životu príjemnejšie v rozsiahlejších častiach. Keď som spomenula tú historickou péči alebo historickú ochranu alebo ochranu historických hodnôt mesta, tak súčasťou týmu v tejto našej metodike, o ktorej budem hovoriť, bol i Martin Čtverák, ktorý je architekt, ktorý pôsobí na poli památkové péče a ochrany práve týchto historických hodnôt. Takže i toto sú otázky, na ktoré sme sa snažili v tej metodike odpovedať, a trošičku tých užívateľov vás všetkých vlastne ako naviesť, a ako je možné s takýmito priestormi pracovať, prípadne čo je možné v nich, čo sa týka vody, urobiť. Tá metodika má rôzne merítka, ktorými sa k tomu mestu stavia. Začína tým ako je prvým, a je to strašne dôležité, vôbec sa dozvedieť o tej téme a zistiť také tie koncepčné súvislosti, pretože častokrát sa stáva, je to téma hospodárenie s dažďovou vodou, modrozelená infraštruktúra, veľmi zaujímavá téma, existuje na to množstvo dotácií, a stávalo sa, ja ako projektujúci i praktikujúci architekt som sa dostávala do situácií, kedy sa rekonštruujúca v meste, a pán starosta si povie, a dajte tam podmienku tej modrozelenej infraštruktúry. No áno, je to samozrejme nejaký krok dopredu, ale nekoncepčný, a tie možnosti, ktoré tam sú a nie sú, sú veľmi obmedzené. Naopak, mesta, ktoré sa si povedali, my by sme chceli s tou vodou niečo robiť, my by sme sa k nej chceli postaviť inak, a začínajú si schraňovať informácie a vytvárať nejaký far plán, nejakú cieľovú víziu, sa na tom o mnoho lepšie, pretože už vedia, že pokiaľ rekonštruujú jednu ulicu, kde nie je miesto na riešenie zasakovania vody alebo nejakej vznosnej práce s ňou, tak vedia, že o ulicu ďalej už to miesto je, a že nemusia strácať energiu v tých častiach, ktorých to proste je zasekané. Naopak, že sa môžu sústrediť na miesta a možno až v ďalších etapách, kde tie možnosti sú väčšie. Takisto môžu využiť rôzne ako retenčné alebo priestorové kapacity priliahlých priestorov a zviesť tam vodu vlastne z miest, kde tie priestory nie sú. Takže strašne dôležité je mať ten cieľ, vedieť, k čomu sa blížiť a ako v tom systéme jednotlivé tie priestory toho mesta vlastne pracujú. Takže i tá naša metodika vám vlastne odpovie na tie otázky, kde, v akých dokumentoch môžete aké informácie nájsť, čo je vlastne pre vás možno užitočné a čo sa tam, aké body sa tam budú riešiť. Potom odpovedá na otázky mesta, ako vyzerajú jednotlivé verejné priestory. Trošku je to, ako tam pracoval skutočne 7 tých rôznych profesí, tak táto publikácia, to dielo má veľký presah do mnohých ďalších oblastí. Takže
sa tam je možné dozvedieť i veľa o urbanizme, o architektúre, o hodnotách, ale takisto o záhradníckých prácach, o záhradníckých normách, o tom, čo je ako obvykle. Je to veľmi taký ako príjemný rozcestník, kde nasajete za pomerne krátku dobu, no to nie je úplne malá tá práca, veľmi veľa informácií, ktoré využite ďalej. No a úplne na konci, taká tá posledná časť, to najmenšie meritko sú jednotlivé tie opatrenia. Takže vo chvíli, kedy už máte jasno, či už ako zástupcovia mesta, či už ako študenti, ale možno i ako projektanti, tak je možné proste zistiť a úplne ako základne sa dozvedieť o tom, akými všelijakými opatreniami vlastne sa s tou vodou v tejto chvíli na území Českej republiky dá hospodáriť. Vychádzali sme z noriem vodohospodárskych a ďalej skúseností architektonických. Ja, keďže máme už nie až tak veľa času, tak ja budem trošku rýchlejšia. V tej prvej časti sa zoznámite vlastne s jednotlivými tými krokmi, ktoré je možné akoby na poli toho hospodárenia s dažďovou vodou urobiť. Tá časť je veľmi ako hodne určená práve zástupcom miest, samospráv, ľudí, ktorí vlastne pracujú na týchto alebo pôsobia v tých postoch, kde sa rozhoduje. Možno menej to bude zaujímavé pre projektantov alebo študentov, ale myslím si, že je veľmi dôležité vedieť, na to sme sa tak nejako zhodli v rámci týmu, že každý ten jeden krok, už len tá orientácia v týme, ďalej proste pořízení nejakého koncepčného dokumentu má nejakú časovú náročnosť. Pretože opäť sa nám v tej praxi stáva, že napríklad prídu nejaké dotácie alebo proste príde novo zastupiteľstvo a povie si, že by si radi ako pořídili nejaký dokument alebo teraz v tejto chvíli my už ideme do toho bušiť a ideme niečo na tom meste vytvárať. Ale vlastne, a majú taký pocit, že do pol roka sa to stihne. Pričom jednotlivé tie kroky sú oveľa časovo náročnejšie a takisto i projektanti potrebujú nejaký čas na ten zber dát a svoju vlastnú prácu. Takže tá prvá časť sa okrem všetkého iného snaží vysvetliť i tie rôzne časové náročnosti jednotlivých tých krokov, aby následne, možno dúfam, v budúcnosti vznikalo čoraz menej a menej takých tých nepríjemných situácií, kedy je oveľa menej času na to, čo je potrebné, než by bolo v skutočnosti zdravé. Jeden z takých výborných koncepčných dokumentov je tento dokument hospodárenie s zážitkovými vodami Olomouc. Olomouc je taký ako hodne vizionársky, čo sa tohto týka. Takže pokiaľ vás to zaujíma viacej, ale chceli by ste vedieť, ako vyzerá taký koncepčný dokument, je to opäť vec, ktorá je voľne stiahnutelná na stránkach. Zistíte, akým spôsobom sa k tomu postavil Olomouc a určite je to výborná inšpirácia do budúcna. Hodne sa tam snažíme apelovať na to, aby spolupracovali tí jednotliví odborníci alebo kolegovia, ktorí majú na starosť gestiu nejakého tématu, aby medzi sebou spolupracovali. Takže odpovedáme na také základné otázky, pokiaľ chcem vedieť, sedím na úrade a chcem vedieť nejaké odpovede na nejaké otázky, tak ku komu by som mal ísť a koho by som sa mal opýtať, či už človeka, ktorý mám v baráku, alebo nejakého odborníka. Možno sa vám to v tejto chvíli zdá byť vtipné, ale vzhľadom k tomu, že ja pracujem i ako mestský krajinársky architekt v mestečku Šlapanice, tak viem, ako veľmi ťažko tam prebiehajú i komunikácie medzi dvoma cimrami vzájomne, takže sme sa snažili apelovať na tú komunikáciu. Pretože vlastne mesto je celok a jednotlivé tie časti, taká tá mozaika, z ktorej sa to hospodárenie s dažďovou vodou skladá, nie sú to také ako ostrovčeky, funguje to proste previazanie, tak sme tu prevzali od kolegov, od ktorých sa trošičku ako učíme a inšpirujeme zo Švédska, takéto úžasné grafické zobrazenie toho, akým spôsobom sa jednotlivé tie opatrenia v tých verejných priestoroch a v meste vlastne reťazia na to, aby si vzájomne pomáhali a fungovalo to mesto skutočne ako živúce a tú vodu si tam dokázalo rozdistribovať. Pretože, ako som to znovu spomínala, riešiť hospodárenie s dažďovou vodou ako ostrov, ako takú oázu na púšti, nemá až taký veľký
dopad, ako keď sa jednotlivé tie intervencie medzi sebou vzájomne reťazia a prepájajú. Ďalšie ukážky vlastne toho, čo všetko v tej metodike môžete nájsť. No a prehrízeme ďalej trošku dopodrobnejšia. Tak sú tam veľmi krásne popísané jednotlivé tie verejné priestranstva, veľmi tak ako graficky, myslím, že názorne, kde môžete, ja som si vybrala taký ako neblízky realizácia ateliéru Zdenka Sendlera, hřbitov v Dolných Břežanech, tak jeden z tých verejných priestorov je jej hřbitov, poslovenský cintorín, kde sa snažíme ako odprezentovať tie klady a vlastnosti toho konkrétneho verejného priestranstva a trošičku tam popodsúvať tie možnosti, akými je možné vlastne v ktorom jednotlivom verejnom priestranstve s tou vodou pracovať. Niekde sa môžete rozmáchnuť viacej, pretože je tam ten priestor. Taký hřbitov, to je skvelé, to je skoro ako park, je tam kopec zelenie, kde sa tá voda môže vsakovať, ktorá ju proste využije, ktorá dokáže potom urobiť tú mikroklimatickú funkciu úžasnú, krásnu, ale keď ste v úzkej ulici, tam máme takisto ulici rôznych šírok, tak tam už sú tie možnosti trošku viac obmedzené a zase ten výber, tá paleta tých prvkov, ktoré sa tam dajú použiť, je menšia. Ale tá metodika vám celkom jasne a celkom tako úderne vlastne povie, čo, s čím všetkým je možné proste pracovať. A zase, keď sa vžijem do kože starostu alebo nejakého zastupiteľa nejakej mestskej časti, tak vlastne vy už tak trošku edukovaní sa stávate trošku ako lepším partnerom akémukoľvek projektantovi alebo človeku, ktorý vám vlastne príde napríklad navrhnúť nejaký dotačný titul, pretože už viete, aké je to herné pole, aký je ten piesok vlastne, na ktorom sa pohybujete. A dostávam sa úplne nakoniec do tých jednotlivých podrobností a to je väčšinou také ako najzaujímavejšie a vo chvíli, kedy si to ten nepoznaný človek otvorí, tak je asi najviac to promlouvá. To sú jednotlivé tie opatrenia. A sú tam popísané prúlehy, sú tam popísané rôzne zasakovacie nádrže, ale aj opatrenia, ktoré sú úplne na začiatku. A to sú trávniky, to sú sakovacie dlažby, také tie ako mäkké opatrenia, ktoré síce ako neurobia žiaden extrémny zázrak pri veľkých prívalových dažďoch, nič menej, pokiaľ sa používajú vo veľkej miere, tak potom ten vlastne ako odtok, ktorý zaťažuje kanalizačnú sieť a tropí potom neplechu niekde nižšie potom toku je o poznanie menšie. Určite vás bude zaujímať, že súčasťou týchto kariet opatrení sú i finančné náklady, a to odhadnuté samozrejme na nejaké objemy, na nejaké ako realizačné, tak i údržbové, pretože, a k tomu sme zase dospeli vlastne skúsenosťami, máte ich určite aj vy, môže sa zrealizovať čokoľvek hrozne hezké, funkčné a tak ďalej, ale pokiaľ tomu nie je venovaná následná péče a údržba, tak ten efekt za pár rokov sa stráca a častokrát sú potom také ako rozpačité tie reakcie. A ja už nemám čas, takže vám poviem len to, že tu nájdete takisto i okrem nákladov, tak i tie základné pracovné operácie, ktoré sú nutné k tomu, aby sa ďalej tieto prvky provozovali. Takže ja ďakujem za to, že som vám túto metodiku mohla predstaviť a ja dúfam, že ju budete využívať a že si k vám nájde cestu. Moc děkujeme a nyní už teda přistoupíme k třetímu příspěvku, který přednese architekt Marek Kundrata, který je také projektovým manažerem z kanceláře veřejného prostoru IPR. Takže prosím, Marek. Den, já jenom nazdílím obrazovku. Zeptám se, jestli vidíte. Vidíme. Skvělý. Tak já se možná jenom na úvod zeptám a navážu tak i na přednášku od Laďky, komu z vás už se dneska
dneska podařilo být aktivní, kdo z vás ušel nějaký kroky. Asi nemáme možnost si takhle jako povídat, ale jestli můžete pak napsat do chatu, můžeme to když tak pak rozvinout v nějaký diskuzi. A když budete rovnou odpovídat, tak se zeptám ještě na jednu věc, a to je, jestli dneska máme poměrně ještě brzkou hodinu, tak jestli včera vlastně jste měli náročný den, jestli jste zažívali nějaký stres nebo něco podobného. A vlastně ještě třetí otázka, kdo z vás, to spíš tak jako na zamyšlení, kdo z vás vlastně za svůj život byl na nějakém zákroku v nemocnici a vlastně vzpomíná si, jestli měl nějaký výhled z okna do zeleně nebo ne. Ta zeleň i takhle za oknem má neuvěřitelné vlastnosti. Roger Ulrich někdy v roce, což je vědec, který někdy v 80. letech v Americe dělal výzkum na to, že vlastně lidé, co měli po nějakém zákroku v nemocnici, tak když měli výhled do zeleně, tak nejenom, že tam pobyli kratší dobu, měli vlastně menší dávky léků tlumících bolest, ale hlavně byli milejší na sestřičky. Takže vlastně i takhle zarámovaný pohled z okna na zeleň má vlastně neuvěřitelné vlastnosti, natož vlastně, když se dostaneme opravdu ven. Já v mnohem budu vlastně navazovat na Laďku, takže když se budu něčím opakovat, tak se omlouvám, ale myslím si, že si to jako hezky povídá. Experti z WHO vlastně odpovídají, že nedostatek zelených ploch ve městě je odpovědný za 3,3% úmrtí, to je celosvětově. A samozřejmě, že vlastně to, co nás dřív zachraňovalo, a vlastně ta aktivizace vlastně adrenalinem a stresovými hormony vlastně nám dneska je náš vlastně při tom způsobu života, který žijeme, tak dneska je vlastně naším zabijákem. Laďka mluvila o těch civilizačních onemocněních, které způsobují samozřejmě zdravotní komplikace, předčasné úmrtí. Ale pozitivní na tom je, že asi nějakým 80% se vlastně zdravotním způsobem života nebo zdravým způsobem života se těmto civilizačním onemocněním dá předcházet. A samozřejmě není to jenom o stravě, ale je to zejména o pohybu, který je tím dnešním tématem. Tady máme nějaký výčet těch přínosů, možná v něčem už se budu opakovat, snižuje pravděpodobnost diabetu druhého typu až o 60%. Může, Laďka mluvila o těch depresích, snižuje riziko Alzheimerovy choroby, posiluje srdce a kardiovaskulární systém, snižuje pravděpodobnost aterosklerózy a jejich následků. Snižuje pravděpodobnost vzniku rakoviny a samozřejmě spousta dalších přínosů. A kromě toho vlastně regeneruje pobyt vlastně v přírodě, regeneruje vlastně oči a jejich vlastně funkci, která trpí vlastně tím způsobem života, který vedeme u těch obrazovek a v místnostech. Sluneční záření je klíčový chronických onemocnění, není to jenom ten pohyb. V Americe probíhaly výzkumy, že asi 75% populace má nedostatek vitamínu D, který je již klíčový přísun vlastně ze slunečního záření. A například vlhký vzduch má pozitivní účinek na ochranu sliznic, mírní příznaky stresu, podporuje správnou funkci imunitního systému a tak dál. A městská zeleň tedy urychluje uzdravování, snižuje pracovní napětí, zvyšuje potěšení z práce. To je zajímavá věc, to nevím úplně, jak funguje, ale je to údajně tak. Podle vědců snižuje podrážděnost a agresivitu a podporuje
pro sociální chování, což je taky klíčový téma, o kterém tady asi úplně se nebudu rozvádět do detailů, ale jsou zase další výzkumy, kde i vlastně počet kriminality úměrně vlastně sa výskytu zeleně vlastně ve městech nebo v daných lokalitách. Spousta těchto informací vychází od ekopsychologa Jana Krajhanzla, který ještě vlastně na přednášce, kterou pro nás měl, to zhrnuje vlastně do 5 nějakých faktorů klíčových. Snižování stresu, zeleň ve městě čistí hlavu, zlepšuje pozornost, zlepšuje motoriku a kondici, zejména u dětí a léčí. My jsme na Institutu plánování a rozvoje v roce 2018 uspořádali výstavu v rámci Landscape Festivalu, která se věnuje vlastně přínosem přírody ve městech. Je to vlastně koncept ekosystémových služeb, který znáte. Z hlediska ochrany přírody původně, aby byla vlastně třeba vyčíslená hodnota deštných pralesů a co to znamená pro svět vlastně jejich odlesňování, ale v posledních vlastně letech se experimentuje i s využitím tohoto konceptu i více v městském prostředí a s vyhodnocováním vlastně přínosu zeleně ve městech v rámci městských projektů. Tady ještě jeden obrázek z výstavy. Já se to možná pokusím ten koncept ještě rozvést na projektu, který připravujeme v Trojské kotlině, který vlastně má několik cílů. Jedná se vlastně o revitalizaci řeky, kterou nazýváme Divoká Vltava. Navazuje na koncepci Císařského ostrova z roku 2017. A ten cíl je tam vlastně protipovodňový. My díky rozšíření koryta dokážeme významně snížit výšku povodní nejenom v Trojské kotlině, ale ten efekt třeba sahá až do centra města, až vlastně ke Karlínu, což je zajímavý a to je jeden z těch přínosů. Je to vlastně protipovodňová ochrana, která jde poměrně dobře nějak kvantifikovat. Potom z hlediska ekosystémových služeb je to samozřejmě rekreace, k tomu se ještě dostanu trošku podrobněji. Je to samozřejmě i podpora biodiverzity a další vlastně přínosy v té lokalitě. Klíčový je, že vlastně tenhle typ vlastně integrovaných a komplexních projektů na poměrně jako malý ploše, ať je to, jak jsme viděli vlastně v předchozí přednášce, nějaký parčík vlastně ve městě, tak třeba řešení nějaký části krajiny, tak klíčový je vlastně v tom intravilánu hledat způsoby, aby vlastně jsme dokázali do toho prostoru dostat těch funkcí. Ještě obrázek, který otevírá vlastně krajinu a pohled na Trojský zámek skrz takzvaný bezpečnostní průleh, který právě jehož funkce je nejenom ekologická, nejenom nějaká rekreační, ale cílem je zabránit taky protržení ostrova, které vlastně v předchozích dekádách několikrát proběhlo. V roce 2018 jsme uspořádali seminář Co příroda ve městě poskytuje člověku, kde právě zmíněný pan Krajhanzl a nebo také vlastně paní Hana Janata ze státního institutu pro zdraví vlastně přednášeli o přínosech přírody ve městě. A na to jsme vlastně navázali metodikou hodnocení ekosystémových služeb, kdy právě se ukázalo, že pro to město mnohem důležitější než to, aby jsme na rozdíl od té krajiny vlastně kvantifikovali
to, kolik toho vlastně v té přírodě dokážeme vypěstovat, nebo kolik, jak ta příroda vlastně dokáže dát nějaké další produkční služby, tak vlastně mnohem čovější je ten přínos vlastně pro toho člověka, pro toho uživatele z řady vlastně přínosů. Je to už zmíněná rekreace a odpočinek, zapojení smyslu, podpora zdraví, o kterém mluvíme dneska, nějaká duchovní inspirace, poznávání a učení, podpora sounáležitosti s místem, a z těch technických je to víc třeba stabilizace klimatu, podpora mikroklimatu, ochrana před suchem, ochrana před povodněmi, samočištění vody a samozřejmě i ty zásobovací, o kterých jsem mluvil, ale to, že ve městě rybář chytí rybu nebo si někdo utrhne jablko v sadu, tak ho asi neprodá, nemůžeme to kvantifikovat na peníze, ale má to zase podporu nějakých těch rekreačních funkcí. Tato metodika vzniká jako nějaký koncept v tuhle chvíli a chceme právě na tom projektu Divoká Vltava, který jsem uváděl, otestovat, jestli něco takového vlastně pro ten český nebo pražský kontext vlastně může fungovat. Řada z těch věcí je, zvlášť z těch jako měkčích, je velmi těžko vlastně kvantifikovatelná, ale pokusili jsme se vlastně stanovit nějaké indikátory, které by pak mohly vlastně porovnávat jednotlivé projekty mezi sebou. A díky tomu by se daly srovnávat vlastně i projekty parků vlastně mezi sebou, to vlastně jaká je výše investic do nich a jaké díky tomu mají přínosy vlastně pro obyvatele. Tady z hlediska toho zdraví můžeme jít, což v tom předchozím grafu byla jedna ta položka, tak vlastně tady můžeme jít trošku do většího detailu, o čem se dá mluvit, co se dá měřit. Je to například kvalita vzduchu, snížení vlastně stresové hladiny u těch návštěvníků, třeba pomocí nějakého dotazníku, nějakým způsobem částečně se dá vyhodnocovat i nějaký dlouhodobý zdravotní stav obyvatel, kteří navštěvují nějakou lokalitu. Samozřejmě výčet aktivit, které mají pozitivní dopad na to zdraví, které se můžou provozovat v té lokalitě, celkový počet návštěvníků, jsou to i vlastně prvky krajinné, které mají nějaký pozitivní efekt, redukce hlukového zatížení a podobně. A na závěr možná bych si ještě dovolil citát, že architekt a urbanista může pro zdraví obyvatel udělat ve správnou chvíli více než praktický lékař. Tak děkuju za pozornost a předám slovo moderátorům. Moc děkujeme a teď už můžeme přistoupit tedy k diskuzi. Já znovu připomenu, že svoje dotazy můžete klást na Facebooku do komentářů a nebo také tady na Zoomu. Já bych tedy začala dotazem na paní Sobotkovou. Je podle vás, jaký vlastně ten vztah té pěší dopravy nebo pohybu městem pěšky srovnatelný s cyklodopravou? To mám na mysli v rámci nějaké jako odborné diskuze nebo veřejné. Ono někdy jako se vlastně může zdát, že ten, nechci říct úplně lobbying, ale dejme tomu, ten diskurs té cyklodopravy, že vlastně jako převládá a že se někdy právě zapomíná na tu pěší chůzi, která je teoreticky v podstatě tím nejinkluzivnějším způsobem dopravy. Možná ještě trošku víc inkluzivní, než právě ta cyklodoprava. Tak
Máte dojem, že to jako skutečně začíná být nějaký jako větší trend, třeba i v rámci toho postpandemického města, nebo vlastně je to pořád spíš jakoby něco více okrajového? Já si právě myslím, že do této doby byla spíše okrajovým druhem cyklistika. Mně teda nejde zapnout video, jo, ale doufám, že jsem aspoň slyšet. Jste slyšet. Jo, dobře. Protože cyklistika byla spíše takový otloukánek, když ta chůze tím, že je tak všudy přítomná, tím, že třeba i když máte zaparkované auto nebo když prostě přijedete autem někam, tak pravděpodobně musíte ještě přijít někam jinam. Takže ta chůze se dotýká opravdu každého. Myslím, že ten diskurs je spíše opačný, že cyklistika byla takovým otloukánkem a stává se plnohodnotnějším než to, že by chůze někdy byla jako takovým otloukánkem, co se týká investic do veřejného prostoru. Já jsem to spíš myslela takhle, že máme třeba i v Česku, ale i v zahraničí nejrůznější třeba neziskové organizace, které se věnují cyklistice, což teda máme i co se týče té pěší dopravy, ale myslím, když srovnám třeba v Praze jako automat a právě třeba pražské matky, které se tomu věnují, tak přece jenom ten automat je jako více vidět v tom veřejném prostoru a když se mluví o dopravě třeba co se týče územního plánování, tak častěji slýcháme v té odborné diskuzi nějaké argumenty pro, proti tomu, jestli se mají dělat jako cyklostezky nebo nemají a no vlastně často se vlastně nemluví o té pěší dopravě, ačkoliv právě je v podstatě jako všudy přítomná, tak spíš na tohle jsem jako mířila tím dotazem a i tím vlastně, jak přizpůsobit třeba městské plánování té pěší dopravy. Myslím, že právě třeba to, že tady byl přizván Jan Gehl, který je velkým zastáncem pěšího pohybu a bylo plánováno vlastně sklidňování magistrály, tak to jsem vnímala jako velký posun směrem k tomu, k té debatě o chůzi a o tom sklidňování veřejných prostorů, protože ono je to taky o tom vlastně sklidnit tu dopravu a posílit ten pocit bezpečí těch chodců. To je podle mě prostě to, že jestli ten chodník má šířku 2 metry anebo 4 metry, není zase až tak důležité ve vztahu k tomu, jak se ten chodec tam cítí, jestli tam má o zastínění, jestli ta ulice je vlídná, jestli je tam ten mix funkcí, jestli tam pociťuje bezpečí, ať už ve smyslu kriminality nebo ve smyslu dopravním. Tak tady toto jsem vnímala jako takový nejsilnější krok ve smyslu sklidňování právě té dopravy na magistrále a posilování to, ať už teda posilování cyklistické dopravy, anebo právě pěší. Protože potom už si myslím, že ta pěší doprava nebo ta pěší atraktivita, pokud ta doprava bude sklidněná, pokud tam bude zeleň, tak se vlastně posílí sama od sebe. Já, až bych se zeptali i dalších hostů, zeptala bych se Lidie Šušlíkové, jak si Praha, případně i jiná města, se kterými máte zkušenost pracovní, stojí právě v hospodaření s vodou, s dešťovou vodou v tom evropském srovnání. My jsme viděli v té vaší prezentaci nějaké projekty, které třeba ještě v Praze nic podobného úplně nemáme, ale opominu nějaké ty příklady, které jste ukazovala. Případně teda co třeba kromě těch památkářů, které jste také zmiňovala, nebo té památkové péče, která občas bývá trochu konzervativní, tak jsou ty největší překážky toho, aby jsme podobné projekty začali mít i v Praze nebo v českých městech jiných. Ďakujem za otázku. Nie je to len Praha, vznikajú projekty vlastne naprieč celou Českou republikou. Skutočne už i malé mesta a ja spôsobím viac na Južnej Morave, tak i malé mesta, mestečka, dokonca ich vsi sa pýtajú a pídí vlastne potom, ako by mohli pracovať s dažďovou vodou. Nie vždycky sú to úplne takéto, by som povedala, až ako práce ako veľké, až akoby na akademickej úrovni. Častokrát sa stáva u nás v Šlapanicích vlastne, sa nám vlastne ako darí celkom budovať projekty postupne
stupně, jsou to takové vlaštovky, kde využíváme vlastně vodu na zalívanie tej verejnej zelenie. Takže je to také, sú to také ako služba pre ďalšiu službu, a aby proste vznikol nejaký taký ten cyklus užívania materiálov a zdrojov, tak aby sme si žili vlastne ako príjemnejšie a mali sme tie krásne zelené mesta, vsi, mestečka. Čo sú tie najväčšie prekážky, tak myslím si, že častokrát je to vlastne to, že tým mestám chýbajú ciele, pretože sa ako také tie vzdialené ciele. Oni si povedia, že by chceli hospodáriť s dažďovou vodou, ale a teraz za aký koniec vlastne ako to chytiť, kde vlastne k tomu problému pristúpiť. Myslím, že to je číslo jedna, ale i to sa tak ako postupne mení. Samozrejme, prekážkou sú, aspoň ja si myslím, v tejto chvíli i financie, pretože za prvé potrebujete čas a za druhé potrebujete proste tých odborníkov a vlastne všetok ten servis dookola zaplatiť. A nie vždycky na to proste tie mesta majú a potrebujú si nejakým spôsobom hospodáriť. A zo svojho pohľadu krajinárskeho architekta si myslím, že takisto je to i nejaká konzervatívnosť, pretože napríklad, keď chcete používať dažďovú vodu, ktorú niekde ako máte v nejakej jímke na závlahu akoby verejnej zelenie, tak sa môžete dostať do rozporu s hygienou, pretože proste nejaké tie baktérie, ktoré sa tam proste ako množia a tak ďalej. No niekde to riešia a niekde to proste neriešia a tie trávniky, tie stromy proste tým zalievajú. Niekde s tým proste ako majú problém. Potom vlastne vôbec ako predstaviť si to, že do tých fakt tých našich kamenných miest by sme mohli dostať viacej priestoru pre tú zeleň. Keď si vezmem proste základ, máme chodník, mám tam proste nejaký pás, potom mám cestu, tak ten pás môže byť predsa využitý ako prúleh k zasakovaniu. Takisto ale tam nemôžete pustiť hociakú vodu, takže napríklad tam nepustíte nejakú kontaminovanú vodu z cesty, ktorá je výrazne dopravne zaťažená, ale dokážete tam možno pustiť chodník a možno tam dokážete pustiť väčšinu striech, ale tie strechy na tých domoch sú zase v súkromnom vlastníctve, takže to je tam proste tých tém hrozne moc. A na čo by som tu chcela upozorniť, čo sa dá posunúť už v tejto chvíli, pretože výborne slúžia vlastne ako takí pomocníci s tým vytváraním mikroklimatu, s tým podporou toho malého lokálneho kolobehu vody, tak to sú všetky plochy zelene. A vo chvíli, pokiaľ sa nedostatočne vlastne ako financuje údržba vôbec toho stávajúceho bohatstva, ktoré máme, a mnoho vsí ho má fakt ako veľké, tie plochy sú úžasné, ale sú fakt zanedbané, tak proste je treba sa starať už i o to, čo máme. A péče o zelenie výrazne podhodnotená, záhradnícka práca je výrazne podhodnotená. Myslím si, že toto by bol skvelý začiatok na to, ako k tomu pristúpiť. A riešili sme, pretože tam skutočne v tej metodike bolo 7 rôznych profesí, tak okrem památkové péče sme sa zaoberali tou krajinárskou architektúrou. Sme si vedomi toho, že to mesto je jedna časť toho problému hospodárenia s dažďovou vodou, ale to gro tkvie vlastne v tej okolitej krajine. Jedine u takých veľkých miest, ako je Brno a Praha, ktoré skutočne plošne zaberajú i ten svoj kataster, majú proste ako rozprestretý v tom meste. Sa dá hovoriť vlastne o protipovodňovej ochrane v mestách, ale ináč väčšina našich miest nie je zaš takých úplne veľkých, a skutočne si myslím, že tá krajina, o ktorej sa takisto začína hovoriť čoraz viac a viac, tak to je dôležitá téma, čo sa týka ako podstatných odpovedí protipovodňovú ochranu alebo hospodárenia s dažďovou vodou v tých väčších meritkách. Ďalej sme tam mali dopravákov, mali sme tam sociológov, mali sme tam ekonómov, takže sme sa bavili, alebo nájdete v tej metodike odpovede na participáciu, na to, akým spôsobom zapojiť tú verejnosť vlastne do toho procesu i plánovania, i následnej realizácie, i následnej údržby. Pretože to je veľmi dôležité, aby si ako ľudia, verejnosť, ktorí proste potom volia svojich zástupcov, vzali za svoje tieto témy. No, mohla by som toho rozprávať ešte mnoho, ale nechám priestor aj iným. Jo, díky. Tak máme tady další dotaz.
nebo takovou poznámku. Hlavní město Praha, ministerstvo dopravy a ředitelství silnic a dálnic prosazují desítky let starou trasu dálnice skrz chráněné přírodní památky, lokalitu Natura 2000, asi 5 kilometrů od Pražského hradu, což je v rozporu téměř se vším, co na téhle videokonferenci zaznělo. Přitom existují i alternativní řešení ohleduplná k lidem, městu a přírodě. Tahle poznámka je od Gabriely Lněníčkové. Je to v podstatě asi otázka na všechny panelisty, tak si asi můžete vzít slovo, kdokoliv, kdo se budete chtít vyjádřit k tomu, co se vlastně děje, a asi to určitě není jako ojedinělý případ v republice. Že v podstatě je naplánovaná nějaká takhle velká stavba, jako třeba dálnice, přes prostě přírodní oblast, která je chráněná a která v tomhle třeba konkrétním případě slouží i jako přírodní a rekreační zázemí pro celou Prahu, nebo přinejmenším pro 10 000 obyvatel z toho severního kraje, ale myslím, že můžeme klidně říct, že v podstatě pro celé město. Tak pokud byste se k tomu chtěl někdo vyjádřit. Já možná zkusím o tomto projektu. Nemám moc informací, takže nebudu se vyjadřovat přímo k němu, spíš, ale vím, že probíhají nějaké další studie a snaha vlastně integrace tady téhle části toho dálničního obchvatu vlastně do krajiny, takže my tuším, že ten projekt má a bude mít ještě nějaký vývoj, ale spíš jako obecně k tomu principu vlastně plánování v krajině, a jsem to trošku naznačil vlastně v tom příspěvku té divoké vlky, a i na IPRu vlastně se řeší několik vlastně dopravních staveb se snahou vlastně o nějaký komplexní začlenění do krajiny, aby se samozřejmě neřešila jenom ta dopravní funkce, která tam je vlastně prioritou a je to nějakým technickým požadavkem, ale aby vlastně už v tom procesu toho plánování se na začátku definovaly vlastně cíle, co ten projekt má přinést, že má třeba přinést zlepšení hospodaření s vodou v krajině, že má přinést třeba zlepšení prostupnosti krajiny, využití a revitalizace třeba potoků, který ta dopravní stavba zasahuje, že má přinést třeba snížení hlukové zátěže v té lokalitě a vlastně řadu dalších cílů. A potom, a pokud ty projekty jsou od začátku takhle nastavený, tak můžou vlastně přinést i rychlejší vlastně proces toho projednávání těch dopravních staveb, který prostě v nějaký moment prostě narazí na obyvatele nebo iniciativy, přes který je velmi těžký vlastně tyto projekty, které zasáhnou do té krajiny, do toho místa. To prostě to je fakt, to se stane vždycky, ale cílem je vlastně mít nějaký nástroj, který tyto zásahy vlastně dokáže kompenzovat. My vlastně, když jsme se začali věnovat Císařskému ostrovu, tak iniciátor, ten motor byl, že vlastně už začít realizovat stavba rozšíření čistírny, nové vodní linky na Císařském ostrově, která samozřejmě byla obrovským zásahem do té nejcennější krajiny, vlastně Trojské kotliny, zabrala další třetinu ostrova, neměla vyřešený vlastně návaznosti pěší vazby, byla tam cyklostezka na střeše té čistírny, která nikde nezačínala, nikde nekončila. Vlastně ta cenná niva, která na tom ostrově byla, vlastně byla zabraná vlastně technickou budovou o velikosti Karlova náměstí, takže ale nemůžeme říct, že prostě čistírna není potřeba, protože Praha potřebovala postavit tu čistírnu, ale cílem bylo vlastně vykompenzovat ty dopady, které ta čistírna má, a proto vznikla celá koncepce toho širšího okolí. Řešila se tam vlastně celková doprava v Trojské kotlině, řešila se tam vlastně kostra krajiny a veřejných prostranství, zlepšení prostupnosti a dostupnosti v tom území a i vlastně protipovodňová ochrana skrz ten projekt Divoká Vltava, který jsem jmenoval. Takže věřím, že do budoucna spíš jako
tohle je ta cesta, kterým by i ty technické a dopravní projekty vlastně měly jít tou komplexností a ne vlastně, jak to u nás bývá, jako tím jako ano, ne, jo, jestli, protože jako i samozřejmě musíme i my, když ti, kteří se věnujeme vlastně těm krajinářským projektům, musíme jako rozumět vlastně těm požadavkům z hlediska dopravy a jiných profesí. Moc děkuji za odpověď. Pokud se nechtějí k tomuhle tématu vyjádřit i další panelistky, tak bych tady měla dotaz na paní Sobkovou. A Anna Vinklárková se ptá, jak lze promítnout podporu pěšího pohybu do principu tvorby nových městských čtvrtí, vznikajících například transformací brownfieldů. Lze říct nějaké obecné zásady? V Praze máme teďka v současné době několik právě případů, kdy se v podstatě tady staví celé nové velké čtvrti. Myslím, že právě v té prezentaci trošku něco takového zaznělo, že například je důležitá pro chodce propojenost ulic, aby nevznikaly velké bloky, které je nutné pracně obcházet. Naopak by měla být zřetelná ta kostra toho území, aby bylo zřetelné, odkud člověk kam jde, aby to území bylo vyřešené zřetelně, aby bylo dobře propojené, aby bylo dobře integrované už do toho stávajícího systému. A samozřejmě ta bezpečnost, prostě zastíněnost, komfort pohybu, aby tam byl řešen, to znamená prostě stíny od stromů, pokud možno nějaké vodní prvky, protože vodní prvky jsou velkým atraktorem pro pěší pohyb. Myslím si, že tady toto jsou prostě nějaké principy, které jsou zohledněné i v manuálu pro veřejná prostranství, které právě vydal IPR. A pokud se tím budou řídit tvůrci tady těchto území nebo prostě zpracovatelé projekt dokumentace pro tady toto území, tak snad se nám povede vytvořit místa, která jsou v fúzi a k pěšímu pohybu fyzické aktivitě vhodná. Moc díky. Já bych se zeptala Petra Kundraty, jestli jsou v Praze rozdíly mezi obyvateli jednotlivých částí města podle typu zástavby, když srovnáme třeba to vnitřní, kompaktní, zahuštěné město versus sídliště nebo suburbie ve využívání městských či přírodních parků. Jestli na to máte třeba nějaký výzkum, nebo jestli jste se tomu nějak na IPRu věnovali, či věnujete? Přiznám se, že na tohle asi neumím úplně odpovědět, že se i v rámci příprav metropolitního plánu vlastně mapovala dostupnost jednotlivých parků, takže se ukázalo, že vlastně ne všichni obyvatelé mají vlastně rovnoměrný přístup a dostupnost vlastně parků, takže z toho i vznikala vlastně nějaká koncepce vzniku nových parků v rámci metropolitního plánu, ale na tohle téma úplně nedokážu asi dostatečně odpovědět. Co je vlastně zajímavý, a je to ještě vlastně i jeden z indikátorů, který je možný vlastně sledovat v rámci přínosu těch jednotlivých parků, že máme nějaký parky, které mají celoměstský význam, můžeme jmenovat třeba Stromovku, Petřín, právě tu Trojskou kotlinu, tak tam vlastně do těchto parků jsou lidi i ochotní vlastně věnovat mnohem delší čas nebo i případně náklady vlastně, jak se do těchto parků dostat. A samozřejmě, že není cílem, aby vlastně všichni dlouze a náročně vlastně cestovali přes celou Prahu do těch krásných obrovských parků. Je to nějaká škála, že Praha by měla mít ty významná přírodní území, které poskytují mnohem prostě větší škálu těch aktivit a vlastně i ty rekreace. A pak vlastně, ale každá čtvrť, každá ulice by měla mít přiměřenou dostupnost k nějakým prostě menším parčíkům. A co si myslím, že Praze ještě dlouhodobě chybí, je i vlastně nějaký systém
zelených propojení, který vlastně by byly takovýma zelenýma, bezpečnýma vlastně cestama, který navzájem propojí ty čtvrtě a parky a podobně. My se třeba teď věnujeme tématu kampusu v Davicích, který vlastně skrz něj vlastně prochází ještě z Englovy koncepce vlastně ten zelený pás, kde původně tekl nějaký potok, a zajímá, že to není jenom vlastně nějaký urbanistický fragment toho čtvrtkruhu, ale že vlastně tenhle pás prochází dál až směrem do Trojské kotliny a k Císařskému ostrovu skrz nějakou novou lávku, kterou se do budoucna vlastně plánuje, se můžeme dostat až směrem do těch Trojských svahů, do Čimického a podobně na druhé straně. A když bychom se koukli na mapu na druhou stranu a potažmo dál na Petřín, takže to jsou vlastně takový zelená propojení, které v té Praze jako nejsou zatím mentálně ani fyzicky vlastně propojený, a to si myslím, že je možná mnohem vlastně důležitější, i než budovat nějaký nový parky, tak vlastně propojovat ty bezpečné spojení mezi těmi existujícími. Já vám moc děkuju jak za odpověď, tak za váš příspěvek a to, že jste se zúčastnil dnešní konference. Stejně tak děkuji i Lidie Šušlíkové a Ladislavě Fialce Sobotkové. Díky všem. Díky moc. Děkujeme. Tím končí dopolední část dnešní konference. Budeme pokračovat po obědě, to znamená ve 13.30, a můžete se těšit na dva panely a můžete už si chystat dotazy, které jsou moc zajímavé, za které vám děkujeme, a děkujeme i za to, že nás sledujete. Tak se potkáme ve 13.30. Díky všem.